Ve čtvrtek 16. října proběhlo v areálu 1 oblastní nemocnice Příbram taktické cvičení všech složek integrovaného záchranného systému, tedy hasičů, policistů, záchranné služby a zdravotníků nemocnice. Tématem cvičení byl požár, který bude simulován v nyní nevyužívatelných prostorách pavilonu D4, které chce nemocnice zrekonstruovat v příštím roce. Hlavním cílem cvičení bylo ověření součinnosti složek integrovaného záchranného systému a zásah přímo v nemocnici. V oblastní nemocnici Příbram probíhá taktické cvičení integrovaného záchranného systému, který má prověřit připravenost reagovat na výjimečné události. Je to cvičení, které bylo avizováno. Vznikl tady v rámci cvičení malý požár, evakuace osob a jednotlivé složky integrovaného záchranného systému se tím prověřují, protože stále platí těžko na cvičišti, lehko v boji. Provoz nemocnice ani péče o pacienty nebyla omezena. Vy jste celé cvičení sledoval, jak jste s jeho průběhem spokojen? Jsem spokojen a já se domnívám, že i kolegové, kteří se vysloveně fyzicky účastnili toho cvičení, jako jsou hasiči, záchranáři, záchranka, zdravotníci a policie, tak budou spokojeni, protože, co mám zprávy, nedošlo k žádnému narušení toho cvičení a cvičení splnilo svůj úkol. S ohledem na cvičení byl u odstavné plochy před pavilonem 1 řízen provoz policií tak, aby byla zajištěna průjezdnost pro sanitní vozy i vozy policistů.